Pojďme se podívat, jak budou vypadat opravy druhého řádu. Takže teď potřebujeme shromáždit všechny členy, které jsou v závorce u L na druhou. Opět to není nic těžkého. Malinko delší výraz tu máme. H se dvěma čarami psíká 0, to je člen, kdy máme druhý řád, nultý řád, plus H0 psíká se dvěma čarami, to znamená nultý řád, první řád, plus H s čarou první řád, psíká s čarou první řád, minus, teď přijdou energie, EK, 0 psíká se dvěma, to znamená nultý, druhý, minus EK s čarou psíká s čarou první, první, minus EK se dvěma čarami psíká 0, druhý, první, a to se má rovnat 0. Takovýhle výsledek se dá napsat, pokud člověk ví, o co jde, v podstatě bez problémů z paměti. Teď budeme předpokládat opět, že psíká se dvěma čarami je nějaký rozvoj. Tentokrát zvolíme koeficienty BL, K, psíka 0. Opět rozvíjíme do vlastních funkcí toho neporušeného problému. A zase, když vezmeme ten stavový vektor psí K0 a pošleme ho zleva na celou tuhletu rovnici, ukáže, že dostaneme opravu pro energii. Takže tím vynásobením té rovnice dostaneme psí K0 H se dvěma psí K0, což je zcela analogické tomu té opravě prvního řádu. Uvidíme, že dostaneme právě jenom takovýhle maticový element pro ten příspěvek Hamiltonianu, který je druhého řádu v lambda. Když budeme pokračovat dál, dostaneme EK0, protože psí K0 je vlastní funkcí tady tohohle členu, tady tohohle Hamiltonianu, a když bude pokračovat po tom působení Hamiltonianem ten stavový vektor psí K0 na to psí K se dvěma čarami, tak vybere BKK. Nic jiného vybrat nemůže. Teď dostáváme člen plus psí K0 H škrtlé a sem bychom měli vlastně přidat řešení, které máme, které jsme obdrželi v předchozím kroku. Tam jsme obdrželi psí K s čarou, takže si ho tady zatím jenom takhle napíšeme, psí K s čarou. Teď tu máme minus EK0 a ze psí K se dvěma čarami tady nemůže být vybráno nic jiného než zase BKK. A zase tu máme minus EK s čarou, což je něco, co už jsme určili. A tentokrát budeme vybírat z psí K s čarou. A to by měl být člen AKK. Ale tohle je člen, který jsme vlastně nikde neurčili. Naopak dá se říct, že tenhle ten člen by měl být roven nule, protože vycházíme z normovaného stavového vektoru psí K0 a jeho oprava by neměla ten vektor prodlužovat, měla by být kolmá k tomu vektoru. Takže předpokládáme, že tenhle člen se rovná nule. No a posledním příspěvkem je už samotné minus EK se dvěma čarami, protože skládným součinem tady s tímhle dostaneme jedničku. Tak, teď tu vidíme zase, že se nám tady vyskytuje něco, co můžeme rovnou zkrátit. Je tu E0K a E0K vždycky násobeno koeficientem BKK, který teď zase neurčíme, ale budeme předpokládat, že je roven nule. A když dáme dohromady všechny výsledky, obdržíme pro EKK následující, teda EK, pardon, EK se dvěma čarami obdržíme následující. Potřebujeme v tom výraz, v těch výrazech v podstatě pouze
Tady v tomhle výrazu potřebujeme dosadit předchozí výsledek pro psí s čarou K. A ten jsme měli ve tvaru suma přes stavy L, ale nerovno K. A máme tady tedy psí K0H s čarou psí K, tedy psí L0. To psí L pochází ze psí K s čarou a v psí K s čarou se vyskytují ještě koeficienty A, K, L. Ale A, K, L vypadají přesně takhle. Takže tady se vyskytne ještě psí L 0 H s čarou psí K 0. Takže jsme mohli psát rovnou tenhle ten výraz na druhou. No a dělíme E K 0 minus E L 0. Takže sem jsme dosadili výsledek z předchozí úrovně poruchové teorie a pak tu ještě máme příspěvek, který vypadá stejně tak velmi podobně jako ten příspěvek, který jsme dostali od H s čarou do E s čarou. Takže tady bude samotný element psí K 0, H se dvěma psí K 0. Tak. Takže tohle je oprava druhého řádu k energii. A velmi podobným způsobem bychom se dostali i k opravě vlnové funkce druhého řádu. Tam bychom zase využili násobení zleva pomocí funkce psi L0. To znamená, že bychom tím izolovali ty koeficienty BKL. Tak můžeme to opět provést a dostaneme psi L0 H se dvěma psí K 0 plus, a teď použijeme zase toho, že psí L0 je vlastní funkcí H0 s E L0, takže E L0, a tady by měl stát koeficient B L K plus, tady máme psí L0 H s čarou psí, teď tady rozepíšeme tu funkci psí K L do třeba M 0 a tady bude suma přes M a koeficient A K M, to jsou všechno koeficienty, které jsme už určili, nebo tohle je koeficient, který jsme určili, a tady máme zase psi L0 H s čarou psi M0, což je maticový element poruchy v těch stavových vektorech, které známe. A další příspěvek je minus E K0 B K L a minus tenhle ten příspěvek, který bude minus E K s čarou A L K, což je opět něco, co známe, a poslední člen tam nebude, protože tam stojí psí K 0 natvrdo a my ho násobíme psí L 0, takže dostáváme 0 a to se rovná 0. A z tohle výrazu je možné, protože tu je všechno, na co se koukáme, můžeme buď to spočítat, jako jsou tyto elementy maticové, nebo už to známe jako AK0 a tak dále. Z této rovnice můžeme tedy izolovat ten koeficient BKL, budeme psát EL0, což je tenhle člen, minus E K0, což je tenhle ten člen, krát B L K se rovná, a na pravou stranu můžeme napsat všechno ostatní, takže je tu člen psí L0 H se dvěma čarami psí K0 a ten člen je tedy
tady bychom napsali minus, abychom si otočili tohleto pořadí, takže tohle je člen, který nám tu zůstal, plus suma přes m psi l 0 h s čarou psi m 0 a m k a ještě minus e k s čarou a l k. Snadno vydělíme a dostaneme výsledek pro LK, který bychom případně všechny tyhle ty ostatní výsledky bychom taky mohli vyjádřit a dostat nějaký uzavřený výsledek. To teď dělat nebudeme. Chtěl jsem jenom zdůraznit, že je tedy možné postupně z toho rozvoje, který jsme si tady napsali a z těch původních, nebo z těch rovných, které jsme si napsali v předchozím videu, že je možné postupně zkonstruovat všechny řády teorie poruch pro energie, tak pro koeficienty těch vlnových funkcí. Konkrétní výsledek tady psát nebudeme, je příliš složitý. Tím jsme tedy pojednali situaci, že ten neporušený problém nemá žádnou degeneraci a v příštím videu si ukážeme, jak pojednat případ s degenerací.